Sanremu a taková, řekl bych, skoro až lovecká kombinace. Čepel s linerlockem. Tady máme ještě pilku. Ta je ještě na taktéž s linerlockem. Trošku to tady překáží, ten měli udělat asi na druhou stranu. A dá se to. Tady rozbíječ oken. Otvírák se šroubovákem a řezák s malým křížovým šroubovákem. Je taková vojensko-lovecká kombinace. Ta pilka s čepelí a zelená barva. Myslím si, že to neurazí ani myslivce, ani vojáka. Vypadá velmi bytelně. Robustně.